Od doby, kdy do Brna dorazil první vlak, uplynulo již téměř 200 let. Dnes je nás v Brně 10x víc a vlaků sem přijíždí několik stovek denně. Proto potřebujeme moderní dopravní uzel. V novém parku probudíme život u řeky. Postavíme novou městskou čtvrť. A jaké Brno chcete vy? Je to ve vašich rukou.